Ahoj, děti! Pojďme se dnes podívat na stranu 9 a dívám se, že před prvním cvičením je ještě rámeček. Pojďme si tento rámeček představit pomocí animace. Pustíme si animaci a nejdřív tam byla nějaká chytrá věta poučka. Dělení dvěma může také znamenat, kolik skupin. Podvou můžeme z daného počtu vytvořit skupin podvou, to znamená dvojice. Mám dvě kolečka, no kolik udělám dvojic? Rozdělím podvou, no jednu. Takže dvě děleno dvěma rovná se jedna. Ze dvou koleček můžu vytvořit jednu dvojici. Tak budeme takhle schraňovat všechny příklady. 1, 2, 3, jo, čtyři kolečka a budu je rozdělovat do skupin po dvou. Jedna dvojice, druhá dvojice, čtyři, děleno dvěma rovná se, jasný, dvě. Tak Takhle projdeme všechny násobky. Takže to byly čtyři kolečka a nyní jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest koleček. Cože to děláme? Dělíme po dvou a dělíme na dvojice. Ano, takže jedna dvojice, druhá dvojice, třetí dvojice. Šest děleno dvěma rovná se tři. Ze šesti koleček nebo třeba i žáků, můžu vytvořit tři dvojice. Tak co dál? 4, 5, 6, 7, 8. Osm koleček, děleno dvěma, tentokrát dělíme po dvojících do skupin po dvou, takže to už je druhá. Takhle si to krásně můžeme představit. No a už to vidíme. Vy to víte, že 8 děleno dvěma rovná se 4. Tak. Které číslo budeme dělit dál? Kdo to ví? Aha. Tak se přesvědčíme. Jejich nyní správně přesně 10. Dělíme do skupin po dvou. Takže 2, Čtyři, šest, osm, deset. Já jsem teďka nepočítal ty dvojice, já jsem vlastně po dvou počítal ta kolečka a těch deset jsem vlastně rozdělil po dvou na pět dvojic. Tak, to máme další příklad. 10 děleno dvěma rovná se 5, a už mi tady nabíhají další kolečka, kterých je 12. Opět je rozdělíme do skupin po dvou. Takže jedna dvojice, druhá dvojice, třetí dvojice, čtvrtá dvojice, pátá dvojice a šestá dvojice vytvořená z 12 koleček. Takže ještě jednou přepočítáno, 12 děleno dvěmi rovná se 6. Tak a už nám těch příkladů moc nezbývá. Další násobek čísla 2 je... Ano, správně, 14. Takže jako v předešlých příkladech. 14 děleno dvěma Rozdělujeme do skupin po dvou a už máme vytvořenou čtvrtou, nyní pátou, šestou a sedmou dvojici. Ještě přepočítáme pro jistotu, ano. 14 děleno dvěma rovná se sedm. Ze čtrnácti koleček vytvořím sedm dvojic. A budu tvořit dvojice. Ještě z kolika ze 16 koleček? 16 děleno dvěma. Počítejte. Uhum, dobře. Někdo už to ví, tak se jenom přesvědčuje pomocí toho znázornění, že jeho názor. Je správný, takže 3, 4, 5, 6, 7, 8. 16 děleno dvěma rovná se 8. Tak a myslím si, že poslední dva příklady. Tohle bude 18, rozdělováno po dvojicích, takže 18 děleno dvěma. Tak zase to necháme rozdělit. Jedna dvojice, druhá dvojice. Třetí dvojice, čtvrtá dvojice, pátá dvojice, šestá dvojice, sedmá dvojice, osmá dvojice, devátá dvojice. Takže osmnáct děleno dvěma rovná se devět. 18 žáků můžeme rozdělit do 9 dvojic, kdyby to byli žáci a ne kolečka. No a poslední násobek čísla 2 do 20 je právě o nich 20. Takže 20 děleno dvěma rovná se, a vy už víte, že je to ano, správně 10. Takže pojďme se přesvědčit. Druhá, třetí, čtvrtá, Pátá, šestá, sedmá, osmá, devátá, desátá. Je to tak, takže ještě začervenit, kdyby si to někdo chtěl ještě jednou přepočítat. No a máme zde všechny příklady na dělení dvěma do dvaceti. Dvacet děleno dvěma rovná se deset. Tak, představili jsme si rámeček, no a můžeme pokračovat s těmito znalostmi do prvního cvičení. Jenom říkám, pozor, dávejte si pozor, jestli dělíte na poloviny nebo po dvojících.